Na chalupu pojedeme, až bude dokončená. Janči tam měl teďka zkontrolovat barany, ale to není zítra. Sakra, já se těšil na chalupu, to jsi mi nemohl zavolat. Levou vzoru, tohle to je zde nudu. Jsou tam děcka, už se tě nemůžou dočkat. No, tak to je dobrý. Jo, brácho, když jsme v té Bratislavě, tak nemůžeme si udělat třeba výlet na hrad? A jestli se to vleze do sobotního plánu? Čekaj, co to je? Sakra, to bude průser. Děsí něco? Jo, já jsem měl být dávno úplně jinde. Ale běž tam sám, zazvoň, oni ti otevřou. Ale nepůjdeš se mnou? Jo, a vyříč tante Olze, že jí moc děkuju, že mi zachránila život. Komu? Babci budú pracovať vonku. Môžeme sa pritom aj okúpať? Keď pokosíte trávnik, pohnojíte záhony, vyčistíte bazén a okná na záhradnom domčeku. Neznášam vonkajšie práce. Dievčatá, vy budete pracovať vo vnútri. Úlohy vám rozdelím neskôr. Tante Olga, a nemôže sa vymeniť s Myškom? No, keď mu neprekážajú kuchynské práce. Ja milujem kuchynské práce. Výborne, tak môžeme začať. Tante Olga, vy v tom Rakúsku riedite hotel, že? Mhm. Ja len dúfam, že si tu z nás nechcete urobiť nejakých sluhov, alebo čo? Nie, neurobím si z vás ani sluhov, ani zamestnancov, pretože na to by ste potrebovali patričnú kvalifikáciu, vieš? Oh, super. Fasa deň pred nami. Ty počúvaj, tuším sa veľmi rád predvádzaš. No tak by si sa nám mohol predviesť napríklad tým, že vyčistíš tú kosačku. Alebo máš radšej kuchynské práce? Pekný skrotol. Smím rušit? Prýdám! Čau, bando! Měl jsem prý zvonit, ale slyšel jsem nějaký hlasy, tak jsem šel za nima. Laco říká, že se chalupa opravuje, tak když už jsem tady, tak doufám, že si uděláme nějaký pořádný výlet na hrad. Jasné. No, výlet je sice úžasný nápad, ale nie so 6 děťmi naraz. Mimochodom, doufám, že ty jsi už poslední. Já jsem Venca, Lacu bracha. Prej to s váma domluvený. Olga Zdenova mama? Domluvený to sice nie je. Ale v poriadku, môže sa s nami dať do práce. Do práce? Pôjde, ti všetko vysvetlím.